Tohle nás všechny baví, ať už jde o klopenky, skoky nebo další překážky v bikeparku. To je něco, za čím neváháme jet klidně přes půl republiky, protože když je povedená trať v bikeparku, tak to potom na tom kole baví ještě daleko víc. A tady jedna taková je, jsem teďka v bikeparku Kopřivná a ukážu vám, jak něco takového vzniká. Já už jsem vám to teda ukazoval před rokem, když jsem navštívil bikepark Kareš a tam jsem vám ukazoval, jak se dělají takovéhle hliněné překážky, konkrétně klopenky, a tady už mají taky krásně připraveno na sezónu. Ale dneska si ukážem, jak se dělají velké dřevěné překážky. A tady už se blížím k místu činu. Jsem na trati Spacey Freeride. Znovu připomínám, v bikeparku Kopřivná. A tady se budou dít velké věci. Já tady odchytnu Aleše, šéfa místního bikeparku. Co se tady vlastně staví? Čau. Čau, stavíme dva nové dropy. Který jeden bude velký, druhý bude menší. S průjezdem, jakože takže pro line a chicken line. To tady pomalu roste a teďka vám přiblížím, jak to tady vlastně vzniká, kdybyste si třeba něco podobného chtěli postavit na zahradě nebo tak něco. Budete potřebovat každopádně hodně dřeva, a to takovéhohle masivního, a ta konstrukce potom díky tomu drží tak nějak sama pohromadě. Není tady žádný beton nebo tak, je to všechno napřírodno, vlastně vyrovnané takhle šutrama, všechno je to takhle na kládě a jako spojovací materiál jsou tady velké hřebíky a celé, jak je to těžké, tak se to vlastně ustabilizuje, zpevní a potom to celé drží. No a díky tomu, že jsou to masivní kusy dřeva, tak ono to i něco vydrží, co se týče životnosti. Žádný precizně nakreslený papírový projekt tomuhle nepředcházel. Tohle to vzniklo nejdřív tak nějak v hlavách a pak se přišlo na místo a začalo se tvořit. A vyšlo to teďka docela vysoký, nicméně tady se potom ještě vzniká takovýhle hliněný dopad, takže i když je to opravdu docela dost vysoký, tak by to mělo být bezpečně světelný. Nedivte se, že tady máme kulatinu, tady máme placatý kmen, to je technologický záměr. To je v pohodě úplně, Pepo, jo? Úplně. No, super. Narostlo to. Tak pro dnešek padla a jdu se podívat na dílo trošku z odstupu. No ty vole, je to takový trošku vysoký. Jsou tady teda dva dropy, jeden takovejhle menší pro začátečníky, asi 3-metrovej. A tady tahleta šílená věc nahoře, ve výšce nějakých, no tady to může mít k 5 metrům, tak to bude pro ty pokročilejší, ale tady za rohem je ještě nachystaná další hlína a dodělá se tady dopad, takže ono to vlastně na surovo vypadá opravdu až extrémně vysoký, ale s tím dopadem
myslím, že to bude docela rozumný drop, ale ten vysoký, tak ten přece jenom trošku adrenalinu asi dodá. No a já už teďka sjíždím pomalu na kole zpátky tady dolů do zázemí bikeparku, ale jedu tady po tom trailu Spacey Freeride, po té trati, na které teďka vznikne ten nový drop. No a ta je teďka krásně připravená a vlastně ten drop už je jenom to poslední, co tady zbývá dodělat. Tady už jsem dole, tohle je zázemí bikeparku v Kopřivné a tohle byl první den stavění velkého dropu, který ještě není dokončený, takže zítra budeme pokračovat. A celkově, když se to tak nasčítá i s přípravou materiálu, tak takhle velká překážka se dělá třeba týden v kuse. Není to úplně jednoduchý, takže si važte každé takové stavby v bikeparku. A my si teďka jdem lehnout, zítra to snad dokončíme a pokud to dokončíme, tak si to i sjedem. Tak jsem zvědavý, jestli se to povede. A teď zatím dobrou. A teď už zase dobré ráno a jsme tady zpátky na místě činu, kde se teďka bude řešit hlavně dopad, ale ještě je co dodělávat i tady na tom monstru. Bagr v akci a bude to chtít navýšit, aby se nedopadalo na placku. No a díky tady tomu masivnímu dopadu už ty dropy nevypadají tak šíleně jak na začátku. Třeba tady tenhle ten nižší, tak ten je tak odhadem vysoký jak já, to bude mít necelý 2 metry, ale nebude to čistý drop jenom čistě dolů, bude to zároveň na půl takový gap, takže bude potřeba trochu rychlosti a překonat řekněme nějaké 3 metry odhadem, ještě i na délku. No ale ten vyšší drop, tak ten bude trošku na srdíčko. Ten čas takhle při práci neuvěřitelně letí a tak tady máme už odpoledne druhýho dne, ale menší drop je hotovej, tak se jdem na něj podívat. Bude to takovejhle nájezd, docela dlouhá rovinka a na konci se nesmíte roztřepat, protože tady přijde drop. Dopad je krásně široký, strmej, tak jak to má u dropu být. A jediný co, takže to nejde jet úplně v pomalé rychlosti, protože je tady mezera mezi tím odrazem a dopadem. Ale jinak si myslím, že to bude moc příjemný skok. No ale ten vyšší, tak ten se bude muset dodělat ještě až zítra. To mě teď napadla taková blbost, že jim to tady takhle podepíšu. Až tady budete nakoukávat ten drop, jestli ho dáte nebo ne, tak tady takhle budete stát a třeba si na mě vzpomenete.
Je to každopádně robustní stavba, pevná konstrukce, unese to i několik bikerů, jo, základy takovýhle pořádný, aby to taky vydrželo několik let sloužit. A překvapilo mě, kolik dřeva to vlastně spotřebuje takováhle stavba. Není to žádná sranda i z tohohle hlediska a vlastně to dřevo taky, že jo, má nějakou hodnotu a tak, takže takovéhle překážky v bikeparcích taky něco stojí, jo, takže je zajímavý si to uvědomit, kolik je zatím práce, ale třeba i toho materiálu. Tak a teď si dáme po práci legraci, jdem zkusit Trail Spicy Freeride. Borci to tady mají najetý, jsou místňáci a opatrně, protože si to ještě úplně nepamatuju a jsou tady nějaký nové věci, ale vidím, že trail je skvěle připravený. Tady je teďka nově udělaný ten dopad, tady fakt krásně vyšejpované všecko. Do další zatáčky, no a tady už jsme u těch dropů. Tady se vlítne takhle do lesa, no a teďka nezbývá, než to zkusit. Tak a tohle to je historicky první pokus. Docela vysoká rychlost. Kam byl ten dopad? Do půlky. No, až tady do půlky. Tak další pokus, tentokrát Aleš. Na jistotu, krásně, plynule. Neslyšnej dopad, tak to má být. No, jdem to zkusit nejdřív jenom takhle, na nečisto. Ale jo, to půjde. No, tak jdem na to. Jako nemůžu říct, že bych byl úplně v klidu. Lehká nervozita tam je. Ale no, půjde. To stačí, ne? Nebo ne? No, tak prej je to lepší jet ještě trošku víc zhora, aby byla pohodlná rychlost. Snad to zvládnu. Paráda. Krásně postavený skok. Super. Krásný pocit. Tak a je to postaveno, odloveno a mám z toho ohromnou radost. A to nejenom proto, že to pod náma nespadlo, ale že je to příjemný skok. Fakt, stačí se krásně rozjet a potom letíte hezky do dopadu. Doměká, protože ono je to pěkně vytvarované, hezky široké, přehledné, takže se to skáče fakt příjemně a je to pěkně plynulej skok. Ten dopad se bude ještě trošku, že jo, vylepšovat, musí se udusat, dá se na to ještě fajnovej povrch, aby to bylo dokonale připravený, aby to taky dlouho vydrželo, ale jinak ten skok je v podstatě hotovej, teda ten menší a fakt krásně zpestří trať Spacey Freeride. Větší drop se bude ještě dostavovat, ale u toho já už nebudu, protože já jsem tady byl teďka na 2 dny na výpomoc a tohleto borci budou dodělávat ještě zítra. Prostě si to vzalo ještě trošku víc času. Až tady budete, nebojte se toho, tady ten menší drop by měl dostat ještě sjezdovou rampu pro větší bezpečnost, aby si to mohli dát i bikeři, kteří by se třeba lekli toho, že jsou tady 3 metry vysoko a jenom na nějaké metr široké lávce. Takže kdo se tady rozjede, třeba se zalekne té výšky a zabrzdí, tak potom bude moct bezpečně sjet po té lávce a tím se ta překážka stane sjetelná i pro méně zkušené bikery. Jinak si myslím, že trať Spacey Freeride, co jsem zatím viděl, tak je skvěle připravená na sezónu. A já se teďka pojedu ještě mrknout trošku na jiné tratě a na nějaké novinky, co jsem tady viděl, takže se pojďte se mnou projet a uvidíte, jak vypadá bikepark Kopřivná na startu sezóny 2022. Každopádně tady lanovka ještě nejezdí, takže to budu šlápat všecko za svý, takže nečekejte žádný velký ježdění, ale na ty největší zajímavosti se teď ještě podíváme. Spacey Freeride teda tady takhle pokračuje krásně renovovaným wallridem a tady máme takovýhle lavice, pěkně natvarovaný, opatrně na ně s rychlostí, protože nejsou moc dlouhý a tady nás to hodí do tradičních kořenů, no na těch se nic nezměnilo. To je takový místní zpestření. Tady krásně připravený zatáčky, super. Ale jako je menší drop. No a tady je to trošku jiný, jo, tady jsou takhle odpaly na takovýhle dvojáky. Hele, tady musí ještě vynést kaluš, ale jinak podívejte, krásně vyšejpovaný ten step-up, i zatáčka, všechno
nově připraveno. Super. Teď už jsem tady ve spodní části Spacey Freeride a musel jsem se jí teďka tady podívat, než do toho vlítnu, co to tady je. A je to nový gap. On už tady byl předtím, ano, ale podívejte teďka, jak je zase krásně čerstvý, natvarovaný, vyhlazený. To bude úplná radost si to dát. Takže rozjezd. Odraz. Krásně do zatáček. Ups. A pojďme teď ještě krátce mrknout na místní Gravity Line. V její spodní části vznikaly taky nové věci. Tady na skále je nová lávka. No a vypadá to hodně zajímavě. Jako, je to docela vysoko už. Tady je nějaká alternativa přes skalku a jinak ta hlavní stopa vede tady. A ty vole, na schody. Tak to je hustý. No a potom tamhle po skále dolů. Jo, ještě jedna alternativa tady. To už vypadá trošku na Rychleby style, nebo Trutnov style. Už je to po šutrech, ale to půjde. Tak to zkusme. Zvolím teďka pro začátek ten hlavní chodník. Ty vole, schody fakt. No, to je hodně zajímavý. Ale jde to. Ale takhle ze spoda, to teda budí respekt. Ale borci to jedou ještě možná ty alternativní věci. Po skále dolů. Pěkně. Oh, no tak, to bylo tak tak. Tak jsem zase ještě zpátky nahoře a jak jsem říkal, šlape se to teďka za svý. Lanovka ještě nejezdí, tak to dalo docela zabrat, ale obětoval jsem se, abych vám ukázal Fun Trail, protože borci říkali, že na něm teďka taky mákli, že je kompletně revitalizovaný, tak se na něj teďka půjdu podívat. Tak jo, a vidím hnedka povětí do lesa, že nekecali, tady to vypadá opravdu pěkně. Nádherná klopenka a Fun Trail je trail nejjednodušší z místních trailů, modré barvy a tohle to je takovej flow trail, který si může dát opravdu každý. No a může si tady užít takovýhle krásný klopenky. Ty skoky tady jsou, tady podjezd pod tunelem a zase ještě skok. Krásný vlny pumpovací. No a zase nádherné zatáčky. Hop. Na skok přes lávku. Nádhera. Ale počkejte, tady jsem teďka zahlédl v lese něco z čerstvého dřeva. Přejedu tady kousíček na vedlejší lajnu a tady jsou nějaké nové lávky. Tohle to bude na nějakém jiném trailu. Asi na Gravity Line. Teďka opatrně, hele, tady ještě pletivo, tak to se ještě dodělává. Ale tady se to dá obejít, tady bude potom nějaká Norchon lávka. No a tady už to zase vypadá ready. Aha, tohle to je hodně přísný, hodně uzoučký. Ale dal jsem to. No a tady jsem zpátky na Fun Trailu. Tady se to pěkně rozjíždí, krásná zatáčka, zase trošku otevřenější les. Moc pěkný trail. Tady zase ještě lavička. Tahle ta bude už asi tak 3 metrová. A dvojáček. Jo, tady se toho nebojí. Krásně vysoké klopky, jde se do toho opírat. Super. No a tady už vidím prosvítat zázemí bikeparku dole. No opravdu precizně postavený trail teďka. Respektive spravený. A krásně připravený na sezónu. To už by, myslím, na ukázku stačilo a Bike Park Kopřivná je určitě na sezonu skvěle připravený a ty věci některé, které je potřeba ještě dodělat, tak to určitě ještě stihnou, protože plánují otevřít až na konci května. Ale myslím, že potom to bude stát za to a rozhodně to stojí za návštěvu a můžete si zkusit třeba ten nový drop nebo i ty další nové překážky. Já jsem hrozně rád, že jsem si tady teďka mohl zkusit, jak se staví právě takový velký dřevěný překážky. Byl jsem na to hrozně zvědavý, takže právě proto jsem se sem tak nadrze přifařil a
pracoval jsem tady úplně jo, zadara, protože jsem fakt byl zvědavý, jak to probíhá, ale nicméně dostal jsem tady stravu a nocleh, a to mimochodem tady v tom hotelu, který se mi hrozně zalíbil, a on je totiž přímo u bike parku, takže to vlastně můžu teďka doporučit, když tady budete, tak to taky můžete zkusit, protože je to hnedka u bike parku a fakt jako příjemný ubytování. Každopádně tohle to už bude vše, já jsem hrozně rád, že jsem si tohle mohl zkusit a vlastně jsem navázal na loňský rok, když jsem si zkoušel v bike parku Kareš stavět hliněné překážky, tam jsme stavili klopenku, takže teďka mám za sebou nějakou tu práci se dřevem, moc mě to bavilo, je to hrozně zajímavý a o to víc si teďka zase budu vážit každé takové překážky v bike parku, protože jsem si zkusil, co je s tím práce, a fakt jako není to jenom tak to takhle postavit. Takže já už to teďka zabalím, vy se mrkněte, když tak tady na to video o stavbě hliněných překážek, anebo tady dole je potom kompletní report můj poslední z bike parku Kopřivna. Tak se mějte a uvidíme se někde na trailu. Ahoj.